Dobrý den, dámy a pánové, vítám vás u prvního videa z Robloxu a dneska se podíváme na hru Plants vs. Brainrots. A svoji baseballku máme, super, máme i svoji lopatu, tak můžeme jít na to. Tak jsme na svoji zahrádce a teďka bychom si měli koupit nějaký ty rostliny, se kterými budeme bojovat. První tady máme za 200 cactus seed, tak koupíme jednu, navíc stejně nemáme, tak si ji tady zasadíme, dáme s kompasírem někam sem, třeba do ty třetí řady. Tak ale musíš rost rychlejš. Tak, výborně. Super. A už nám tady běží první brainroti, tak snad je dáme s tou rostlinou. Rare Diamond rostlina, super kaktus, 36 damage. 33, toto kleslo, nebo co? Teďka tady máme nějaký brainroty v baťohu, který si se můžeme vystavit. $6 za sekundu, $6 za sekundu, tak dáme tohodle třeba. Ať nám vydělává aspoň nějaký peníze. Epický Bambíny Krostýny. Ten by byl fajn. Tak snad ho uděláme. Vezmeme ještě baseballku a zkusíme ho. A nice, máme ho, super. Tak, to je tady. Tak, super. Za $100 bychom si tady mohli pořídit ještě jednu platformu. A na to si dáme nějakýho toho, který vydělává teda míň. Třeba toho. No tady drobě tohle legendárka, no tak to musíme, tu chceme. A super, máme ji. Co je tohle? Rainbow Epic? Tak toho bychom chtěli taky, ale to nevím, to asi nezvládneme. No tak pojď, tráme. Pojď. Jo. Yes, náš, super. Další legendárka. No tady nějak hodně lítá teďka ty legendární. Zkusíme, jestli to udoláme taky. A stane se vůbec něco, když mi dojdeš nakonec, nebo ne? A asi se nestalo nic. Epický. $450 za sekundu, no tak to je super. To vydělává dost teda. Tak si ho dáme hned místo tohohle. A tady, co pak tu ještě máme? $81 za sekundu, super, tak si dáme ještě tohohle. Tak koupíme další platformu, na kterou máme úplně s přehledem. Co to je? Nubíny bananíny. No super, no, tak to asi nedáme. Ale můžeme to zkusit, si pomůžu té rostlině. My jsme to dali? Aha, super. Tak jo. Nubíny bananíny. Tak to není ono asi, ne? 3. $7 za sekundu? Nějaký slabý. Tady prodáme všechny brainroty, co máme. Super. A tady teďka ještě nakupíme nějaké rostlinky, jak ty máme. Máme 5000, tak můžeme zkusit tu dýni. Jednu zkusíme ji dát taky doprostřed. A vlastně jinam ani nemůžeme. Co? 2%? Tak to roste hodně pomalu teda. No, tady máme ještě rare jednu. To asi taky nezvládneme, to už je moc blízko. No, to jsme taky nezvládli. Co to tady máme za ty? 25 000, 50 000. Tak pojď. Musíš vyrůst rychlejš. Stojí 7 000, aby to rostlo rychlejš. No, to bohužel nemáme. Legendární. Za 100. Za 60 teda, mytický za 460. No tak ještě zkusíme tady něco teďka dokopit. Vybereme si tady penízky. Co tu má? 96 000, no tak to farmí úplně perfektně teda jako. $20 za sekundu, $2, $4, $2, 10, 7, 6 a 6. Tak tam dáme toho epického. Stejně tak,
Chceme další platformu, další. No, teďka vlastně ale nemáme, tak se můžeme dát jakýhokoliv, to je asi úplně jedno. $6. Ne, toho ne, tam má jenom 2, tak $7 za sekundu, super, aspoň něco to bude vydělávat. A vezmeme si další rostlinky, sunflower seed, to bychom mohli zkusit za 25, tak vezmeme, no vlastně tady 100 rovnou, tak ještě 2 ty dýně zkusíme. Můžeme zkusit pumpkin seed, dáme tady, ještě jednu tady a tu slunečnici dáme sem a asi to je. Aha, jak můžeme dát jenom 5? Dobře. Tak jo. Tak můžeme i tady prodat všechny ty brainroty, co máme. Tak, prodáno aspoň nějaký penízky to vydělá, 8 000. Tak co, vydělalo nám to něco 53 000, no super. Tak ještě tady nakopíme tu vodu teda, aby jsme je tady mohli zalejvat. A tady už nám jedna vyrostla. Epická gold, no super, 129 damage, tak to je super. Tak ještě teďka zkusíme tady nějaký zalej teda. Joha, to bylo jen tak na 3krát, aha. No tak jo. Aha, 50%, aspoň něco. A co tady můžeme koupit ještě? Za 25 000. Taky koupíme taky a dáme sem tu poslední slunečnici. Vybereme si tady ještě nějaký peníze teda teďka, než budeme ještě něco nakoupit. Na 29 000. Tak co můžeme koupit? No moc toho koupit nemůžeme. O to není, na tohle nemáme. Jo, Dragon Fruit, no to nemáme. No, tak strawberry seed nebo? Počkáme, až se to restokne, 3 minuty. No tak chvíli počkáme, než se to restokne, jo. A 29 000, tak co ještě můžeme koupit? Frost Grenade, Banana Gun. A pomůže nám tak něčemu bez to damage? No taky zkusíme. Tak ale kde máme to? Kde máme tu zbraň teda? Tady vůbec nikde nevidím. No výborně, takže nás to okradlo 25 000. To je super. Nebo je tady někdo? No. Ne, tady je v baťohu, aha. To jo. Dává to nějaký damage vůbec? Jo, tak něco málo to dává. Aha, a už nemám, už došly náboje, tak to je super, no, tak zase baseballku. To je aspoň neomezená teda. No ale tady tu druhou lineu by to chtělo trochu zvýšit, protože tady máme 515 damage, tady máme na 149 a tady nám prochází ty brainroti, takže by to chtělo nějaký semínka. Hele, za 100 000 Dragon Fruit, tak zkusíme taky. Doufám teda, že to bude za něco stát aspoň. Jo, 4 minuty než to vyroste, no. No dobře, no tak. Pro mě to budou 4 minuty a pro vás jenom chvilka. Tak jo, tak vítejte zpátky a Dragon Fruit už by se nám... A už ho máme, super. Kolik má damage? 700? No tak to je super. To je víc než celá naše druhá line teda. Tak to je super, no, tak to má velký damage. Ale bylo, jo, dobrý. A máme tady dvě zlatý dýně, to je super. Diamond Cactus, jednu klasickou epickou dýni, co je tady? No, tak ty slunečnice taky nic moc. A 149 damage. 33, 99, 148, aha, super. 51 taky nic moc, 184. No a ta legendární Dragon Fruit má 700, no tak to je bomba. Tak pozbíráme tady nějaký penízky. Kolik nám to hodí? 133 000, no tak to je super. Tak co pa tady ještě nakopíme? Nic dobrýho to zatím není. Všechno vykoupený, no samozřejmě jsou tady akorát ty nejobyčejnější, no tak ještě chvíli pošetříme a uvidíme, třeba se tam něco ukáže. Ale teď zatím máme nějakýho zlatýho, $39 za sekundu.
No asi úplně nepotřebujeme teda. Už máme, anebo koupíme za 100 000, ať vyděláváme víc o něco, tak můžeme no. A sice stojí další lajda 50 000, ale kde mám brát ty rostlinky, když tam není nic pomalu v tom shopu. O, akorát slunečnice, dýně, jahody. Kaktus. Tak nic. No tak uvidíme, ještě chvilku pofarmíme a uvidíme, jestli tady potom něco bude v tom shopu. No, vítejte zpátky, něco málo teda máme, koupili jsme ještě jeden Dragon Fruit, Sunflower 2 a teďka by se měli očekávat nějakýho bosse, který, to je on? Aha, no to snad ne. 2000 HPek. 350, 780. No tak nevím, tak legendární, to už jsme asi teda dostali. 37, 45 za sekundu. O něco málo lepší než ty naše, co tam máme, tak je tam dáme. Ať to aspoň něco málo vydělává. Zbytek můžeme prodat. Jo, prodat. $880, no tak to je taky fajn. Tady si pozbíráme penížky, co tu máme. A musíme tady pozbírat teďka nějaký ty brainroty. Zkusíme ještě dosáhnout dneska toho cíle 500 mythical, ale uvidíme. Tak jdeme se podívat do shopu. Ale v shopu tady máme jeden Dragon Fruit, tak vezmeme taky. A zkusíme hrát ještě do téhle liney, protože tady toho máme teda jako málo. Kopa ho dáme? Dáme ho někam dozadu? Nebo dáme ho doprostřed. Zase 4 minuty, no tak zkusíme nějak pomoct tím těma belíkama zase. Ať tam to vyroste něco rychlejš. No, dvakrát, třikrát a jo, ono to o něco stáhne, o něco málo aspoň. Mezitím si tady můžeme teda farmit penízky, než nám to vyroste a než tady s tím budeme moct drobet pohnout. No a vítejte zpátky, teďka už čekáme jenom na toho mytického, a ještě si dáme teda toho jednou legendárního. A sebereme tady teda nějaký penízky, v shopu zatím za celou dobu nic pořádného nebylo. Ani, no ale Dragon Fruit zrovna, tak vezmeme oba. A můžeme je tady teda někam vysadit, ale kam? Kam bychom je tady mohli dát? Tady prodáme ty? Neprodáme brainroty. Ještě napřed. Napřed si tady koupíme ještě jednu tu platformu. Tak, dáme tam ty nejlepší brainroty, co máme. Jaký best, super. A tady prodáme ten zbytek těch brainrotů, co máme. A teď tady... A, já nemám? To nemám u sebe? 499, 500, tak teďka by měli jít mytický. Jo, super, tady je mytický za 50 000 života má, no tak to snad zvládneme, pomůžu drobet. Bychom to zvládli a rovnou nám šel i legendární, no tak to je super. Tak to asi nezvládneme, máte pro 6000 dole a... No, i když. Možná bychom to mohli zvládnout, že tady uklikáme. Nám tady dýně pomůžou a jedno Dragon Fruit taky. Nebo to tu nemáme Dragon Fruit? No, nemáme. No tak to nezvládneme, no 30 000 ještě, no tak nám prošel, no nevadí. Nevadí vůbec, tak. Pobereme penízky. Super. Tady máme ty Dragon Fruit semínka. Se podíváme do baťohu, dvakrát Dragon Fruit. Jedno dáme sem. A druhý dáme sem. Nemůžeme, 15, no tak to je hodně špatný, ale tak můžeme. Tohle dáme pryč. A dáme si místo toho někam ten Dragon Fruit. Tak, super. Tak a zbytek prodáme. Brainroty. I ty naše rostlinky tu prodáme. Už tam stejně Sunflower to moc stejně nemělo. Prodalo se to? Jo, už 26 000, no super. Tak. Pozbíráme si tady ještě penízky. A počkáme, až nám ty Dragon Fruity vyrostou a uvidíme. Doufám, že to aspoň bude dávat teda nějaký damage.
Tak jo, hele, tak ten Dragonfruit už máme skoro venku a je venku, super. Ještě ten druhý. A uvidíme, kolik to bude dávat damage potom. Tady máme teďka 696, tady máme 1019 a 1299. Tak uvidíme. Tady se nějak Tady se to nějak mění, ale to nabírá nějak levely. Tady nic. Level 1, level 1, level 1, level 1, no tak uvidíme, no. Tak ale už nám, ne, ještě 10 sekund. Tady mezi tím pozbíráme aspoň penízky. Tak, super, 5 sekund. Tak pojď, kolik nám to dá? Ale 1181, super, 1026, 1149. No tak super, tak to máme teďka dobře rozpoložený celkem. Tak pojďme, počkáme ještě na toho legendárního posledního. Uvidíme. Tak za chvíli se nás spavne ten legendární. A už jde, to není on. Taky ne, epický. Kde je to legendární? Tady. Ballerina Cappuccina, super. Tak to bychom snad mohli zvládnout už. Máme na všech 1000 damage, tak už bychom to snad mohli dát. On se ten damage asi teda mění. Už mi tady klesl, to nevím, ale dobře. Ballerina Cappuccina, no tak to už jsme to zvládli? Aha, hele, gold ještě. No tak to jsme zvládli teda úplně lehonce. Tak vypneme si tady nejlepší brainroty. Zbytek jdeme prodat. Tak, super. Prodáme všechny brainroty. Super, něco málo nám to vydělalo. 800 000 máme. Tady ještě pozbíráme ten zbytek peněz, co tady máme na nich. Už máme $1862 za vteřinu, což je super. A jestli chcete vidět pokračování téhle skvělé hry, tak pište do komentářů, lajkujte, odebírejte pro další materiál a uvidíme se u dalšího videa. Čau, čau.